Nemáte kuře? České kuře. Věří strop, zvuk, posral jsem se. Fleknutý analyzuju vlastně, proč řešíme strop. Co se děje, vůbec nepůjde, protože zvuk z dnešní byl z levý části. No takhle to se dá spát. Co to bylo? Já se posral. Ty ne? Já jsem se v ten moment tak z toho zesel, jako prostě v těch emocích, tak jsem si půl dnů později. S podstihem. S čím? S podstihem. Když se předstít. A na časovost taky podstih. Zpožděný poskytýř. No. Počkej. Tak tohle. Čekám svou dobu. Nemáte kuře? České kuře. Přilícem z kosmu zpátky na zem, tady jsem.